Začínáme tedy nové téma proroka Húda. A tento prorok, jak jsme zmiňovali minule, není v Bibli. Zdánlivě tedy aspoň. Jeho příběh tam každopádně není. Je to typicky arabský příběh. To mě vlastně v životě neslyšel. Tak, přesně tak. A je to v podstatě jedna z těch, co by křesťané nazvali apokryfních tradic. Je to příběh proroka a jeho civilizace, která zanikla. Já se na začátku zeptám, dělám takový kvíz. Kdybyste hledali proroka Húda v nějaké podobě, někde zmíněného, a víte, že není v žádném příběhu, tudíž by byl v nějakém seznamu lidí, kde byste takovejhle nějaký seznam lidí, seznam generací nebo něco takového našli v Biblii? Který knihy obsahují takový dlouhý výčty a rodokmeny? Tak nejvíc jich je na začátku v Genesis. Jestli si pamatujete. Jo. Genesis v podstatě znamená, no, to je o těch počátcích a takhle, tak tam máte ty dlouhý rodokmeny od Adama až dál. A tam to má to celý. A ten porodil toho a ten porodil toho. Jestli mohu, podat mi zatím Bibli? Já to vám to přečtu. Z čeho mohli vycházet tady to? To by mě zajímalo, jestli si to někdo vymýšlel, nebo... No, samozřejmě spousta vědců by řeklo, že si to pouze vymýšleli. Ono tedy, pro Židy to bylo velice podstatné, mít všechny rodokmeny zaznamenané. Podle toho, co víme o těch autorech Bible, tak je pravděpodobné, že tyhle ty seznamy byly samostatné. Psaly se prostě knihy, rodné kroniky, jako máme teďka, když si tam hledáme svoje rodokmeny, a do těch se prostě zapisovalo, kdo je čí syn. A oni tedy tvrdí, že od Adama se to zavedlo. Že první člověk samozřejmě, když začal mít děti, tak řekl, uveďme, vytvořme pamětní knihu. Jo? Ono je něco i takového zmíněno. Jinak ten hlavní rodokmen v podstatě nacházíme po příběhu Noého a jeho potopy. Jo? Protože do té doby jsou to v podstatě vždycky jenom od Adama třeba k Enochovi a od Enocha k Noému. Ale po Noém začíná nové lidstvo. To nás nejvíc zajímá. No, protože jde tam, začínají tři Noého syny, kteří začali tři pozemské rasy. No, tu semickou, od Šema, ta taková jemně na čokoládovělá, taková spíš jako do, no, prostě arabská, řekněme. Pak ta negroidní rasa od Hama, ta je zcela černá, tedy v tom původním úplně černá, kontrastně. A pak máme Jafeta, který je zcela vybledlý, tedy jakýsi skoro až albínský. V tom ideálu samozřejmě. A ten je tedy praotcem údajně té úplně nejbělejší árijské v ozovkách rasy. Z takového paradoxního pohledu to v podstatě v Bibli dané je. A oni se pak různě míchali a podle toho vznikají ty různé další barevné kombinace, když se tak vezmeme. Jo, když si to v podstatě vezmete tady, kde pak začíná, končí příběh. O Noem. Tak, toto jsou rodové synu Noé, Sema, Cháma a Jáfeta, jimž se tito synové zrodili po potopě. Synové Jáfetovi Gomer a Magog a Madaj a Javan a Tubal a Mešeš a Tyras. Synové pak Gomerovi Ascenes, Rifat a Togorma. Synové pak Javanovi. Jo? A takhle jsou prostě obrovitánský kusy textů. Tady dál, jo. Semovi také otci všech synů Heber, bratru Jafeta, staršího zrození jsou synové. A tak dál. A tady jsem zrovna narazil na to slovo Heber. Víte, co to jméno Heber v podstatě začalo? Na co se, nebo které slovo se odkazuje k tomu původu Heber? Hebrejština. Hebrejština, přesně tak. Hebrejština a Hebrejci. Kdo to byli Hebrejci? Židé, dá se říct, tak. Ale tady vidíme, že to je docela dávno, to je někde po Noem. Tak byli to Židé skutečně. Odkud pochází slovo Žid? Jude. Judej. Aha, Judea, judaismus. A to je z jakýho jména? To byl taky syn Adama, ne? Juda? No, byl to syn někoho, ale ne Adama. Tak, koho? Juda. Když ne Adama, tak Abrahama, jednoho. No, Abrahama přímo taky ne. Abraham měl dva syny. Kdo měl těch mnoho synů kmenů? Josefa. Jakoba. Ten měl Jakuba a Judu. Jákoba. Jákob, mu byl Izrael, má 12 synů, jeden z nich je Josef a Juda například také.
Tak Židé jsou tedy z Judy. Jo, když to vezmete, tak to je někde tady. Jákob, Izák, Abraham a pak nějaké generace k Heberovi a k Šemovi. Tak Šem jsou všichni Semité. Všechny semické národy. Heber, to jsou všichni Hebrejci. Jo. To v podstatě bychom to mohli skoro, ačkoliv je tam pár generací mezi tím, skoro stotožnit se všema na potomkama nebo národama, které se odkazují na Abrahama. V uším okruhu, tak jak se to používá v Biblii, Hebrejci jsou v podstatě ty Abrahamovští synové, ale většinou braní jenom z Izáka. Takže v podstatě 12 izraelských kmenů. Ne jenom, ale. Jo. Někdo by mezi Hebrejci mohl považovat potomky Ezau a tak dále, a tak dále. Takže Hebrejci. O Hebrejcích se třeba mluví, když jsou v Egyptě. Hebrejci v Egyptě, tam to můžeme použít. Hebrejci třeba v době Ježíše Krista, to už není moc přesné. Už většinou, to už nejsou Hebrejci, to jsou Židé, jo, třeba. To slovo Hůd. My jsme říkali, že dneska budeme brát proroka Hůda. Víte někdo od koho, nebo od čeho se odvozuje to slovo? Jahudíny, když mluví Ahmadinejad vždycky a káže. I tuhle ty podobné základy slova v podstatě máme, když jsme četli ty slova, co používal Mohamed. Hud znamená v překladu přibližném v arabštině něco jako žid. Opět jenom v tom hrubém nárysu. A z tohoto důvodu mnozí islámští badatelé stotožnili toho muže, o kterém byly arabské příběhy, a který jsme dal Hud, s biblickým Heberem. Protože to Heber v podstatě je praotec Hebrejců, ale to jsou pro běžní Araby, to jsou právě ti Židé. Jo. Hudíny a všichni Jahudíny. Ono, když se podíváte dobře na ty Ahmadinejádovo proslovy, ten bývalý iránský prezident, tak on to vždycky takhle bere. To jsou ty dvě slova. Křesťané a Židé. Jo. To jsou prostě ty dva symboly a takhle on s tím operuje. Stejně jako v Koránu, muslimové, křesťané a Židé a nevěřící. Vůbec žádný odborný rozlišení, tak takhle on to bere ve světě. Židi neboli Izrael, křesťani neboli Západ, muslimové a nevěřící, to jsou všichni mezi tím ještě. Jo. To musíme mít na mysli, když čteme Korán vždycky. To rozdělení lidí v Koránu není úplně přesný. To, co je křesťan podle Koránu, není úplně přesně křesťan, jak bychom to nazvali vědecky. Jo, to, co je žid podle Koránu, taky úplně nemusí se jít s naším popisem žida a slovo nevěřící už vůbec ne. To samozřejmě víme. Další z důvodů, proč stotožnili Hebera s Hudem, je genealogie. Opět, muslimové si taky občas hrajou na genealogisty. Moc jim to nejde. Oni většinou tuhle ty rodokmeny před Mohamedem berou z židovských nebo apokryfních zdrojů. Jo? A sepisujou, kdo byl teda čí potomek. Na základě tohohle oni vyvodili, že Heber je stejná postava jako Hud, protože Hud byl prorokem, který se údajně objevil mezi Noem a Abrahamem. To máte docela krátké období. Jo. Ono je víc záhadných postav v tomto období. Jednou z těch postav je Melchisedech. Pamatujeme si Melchisedecha? Vysoký kněz ze Salému, nebo Jeru-Salému. Jo. On byl první obyvatel Jeruzaléma, aniž to tam v podstatě je přímo napsaný. Tento muž je dost často stotožňován například s tím Noého synem Šemem. Že to je jedna ta samá postava. Ono to v těchto dobách bylo častý. To, že někdo je popisován jedním jménem, neznamená, že nemá ještě úplně jiné jméno. Jo. Dost často jedno z těch jmén může být titul, anebo prostě jméno v jiném jazyce. Opět, taky to může souviset s různými autory. Třeba jeden autor, Jahvista, popisuje vždycky Sinaj jako Sinaj. Hora Sinaj. A ten druhý to popisuje jako hora Horeb, nebo Oreb. A nikdy nepoužívá slovo Sinaj. Si říkáte, tak počkat, tak kde teda Mojžíš byl? Tady nebo tady? Jo? Rozdílní spisovatelé, rozdílná slova. Pro islám vždycky je samozřejmě důležitý dát, a vždycky bylo v té době, hlavně pro Mohameda, dát arabské příběhy do kontextu. Mít dva originální proroky, Hud a Sálih, který jsme minule četli a jednoho z nich budeme brát dneska a druhého příště. To je úžasné. On měl něco originálního. I Židé se mohli něčemu přiučit, i křesťané. Ale na druhou stranu,
bez toho zapojení, kam teda oni patří v Bibli, kde se najednou objevili a proč byli povoláni za proroky, to trošku hapruje. Jo. Protože islám, když to vezmete, nevěří, že by byli nějak extra v Indii proroci. Proč nebyli v Indii? No, protože nebyli s Abraháma. Jo. Hlavně Abrahamovo potomcí z Noého a Adama, tak jsou ti požehnaní. Jo. Proto Arabové a proto a tak dále. Takže oni potřebovali proroka Huda zařadit někam do té linie, která je v Bibli. Do Genesis. Kde jinde ještě, pamatujete si, kde bychom ještě mohli najít dlouhý rodokmen? Co se jich zrovna otevřel, to je docela legrační. Kniha, která se jmenuje první kniha Paralipomenon. Víte, co to znamená? To je v podstatě dějepisná kniha, taky se jí nazývá Kroniky. Kniha Kronik. A ono to začíná. Adam, Aset, Enos, Kainan, Mahalalel, Jared, Enoch, Matuzalem, Lámech, Noé, Šem, Chám a Jafet. Synové Jafetovi a tak dále. Synové Chámovi. Jo? A synové Šemovi. Pak mezi těma synama Šema nacházíme jakéhosi Arfaxada. A Arfaxad splodil Sále a Sále pak splodil Hebera. Heberovi pak narodili se dva synové, z nich jeden se jmenoval Pelek, protože za jeho dnu byla rozdělena země. A jméno jeho bratra byl Joktan. Tak. Tito dva muži jsou v Bibli dost často zmiňovaní. Pelek je osoba, během které, nebo za její života, byla rozdělena země. Mnozí to vykládají, že tehdy se rozdělila ta Pangea původní na jednotlivé kontinenty. Jako trest. Nacházíme se přibližně v době stavby babylonské věže a zmatení jazyku. Mnozí také tvrdí, že ten Joktan, jeden z nich, by mohl být takzvaným Jaredem. Jo? Tím mužem, který vedl jakousi výpravu po babylonské věži do Ameriky podle tedy knihy Mormonovy. Takže takhle se nacházíme v tom kontextu. Jejich otec, těchto dvou slavných mužů, kteří byli velice spravedliví a byli z potomka Šema, který také byl z těch spravedlivých, na rozdíl od těch jeho dvou bratrů. To je ten, se kterým muslimové ztotožnili proroka Huda. Z hlediska Bible to docela, řekněme, zapadá. Ta civilizace, o níž mluvíme, se musela odehrávat tudíž někdy během pádu babylonské věže. Kdy to tak přibližně může být? Aby jsme si zařadili toho proroka Huda. Jinak, tři tisíce let před. No, to je moc dávno. Paradoxně, ale dobrý tip. A nastal zmatení jazyku. Stalo zmatení jazyku. Musela se stát Babel. No, a teď to dá to ta práce se nějaký no. No. Ten letopočet počítáme samozřejmě podle biblických přibližně počítání, jo? Ne z archeologií, protože to bychom se čeho nikam nedostali, jako srovnat, kdy byla babylonská věž a potopa podle historie to... Takže 2500. No, ještě o kousek dál. Udává se, že 2300 až 2400 byla potopa. Přibližně. Hmm. 23. nebo 24. století maximálně. Jo. Takže stavba babylonské věže pravděpodobně probíhala v 21. až 22. maximálně 23. století před naším letopočtem. Takže řekněme 2100 až 2250. 2100 až 2250, tak správně. Jo. Beru, počítám takhle, jakoby, od. Zrovna nedávno pustil televizi a tam bylo o nějakém, myslím, že to byl anglický nebo americký, spíš anglický vědec, on dělal nejdřív nějakým atomovým výzkumu a tak dále. A pak prostě přešel k archeologii a zajímal se o to, kdy podle Bible zase padly zdi Jericha. Aha. A
podle různých těch nádob a střepů došel k tomu, a to teda archeologie to potvrzuje, 1400 let před naším letopočtem. To našel překvapivě dobře, to jsem docela nečekal. Oni se samozřejmě zase, ty historikové, většina, ten mainstream, to tahne, že to bylo 12. 13. století. Jo, ono to bylo ale právě, ten Jozua měl na tom lvý podíl, na ten prase Jericha, a teď tam bylo, že zase podle Bible, on, ten Jozua žil někde o 200 století dřív nebo později, ale pak nakonec teda, když to dal do toho 1400 před naším letopočtem, tak se to shodovalo s tou Biblí. Přesně tak. To je velice zajímavé, no. Takže tady máme přibližně 1000 let rozdíl, jo. Dobytí svaté země a předtím potopa. Takže se odehráváme za docela starých dob. Jo, vemte si teda, teď se odehráváme v úplně odlišné, řekněme, náboženské půdě, než jsou příběhy Mojžíše. Jo, Mojžíš a dobytí svaté země, to už má nějaký historický kontext. Přibližně víme, co se dělo v té době s Egyptem, jo, co se dělo v tehdejší, prostě později oblasti a za Davida a Šalamouna. To máme docela ohmataný. Ta doba 2000 před naším letopočtem, i když v učebnicích se to učíme, není vždycky úplně jistá. Jo. Tam jsou docela velký zmatky, občas se to úplně mění. No, tady se to posune, tam se to posune. Takže z hlediska náboženství bychom mohli čekat co? O těch příbězích, které tam jsou. A všimněme si, jak jsou popsané ty příběhy v Bibli. Jo. Kde ty příběhy takhle starý najdeme v Bibli? Co se týkají 4000 až 2000 před naším letopočtem. V starém zákoně na úplném začátku. Genesis je to, co pojednává v podstatě prvních ani ne 10 kapitol. To bylo hodně méně ještě. Pojednává o tom období až do tuté doby. Pak se to trošku zastavuje o Abraháma, to je tak 2000. A pak hlavně to začíná Mojžíš. A pak čím blíž to je k naší současnosti, tím víc textu máme. Tuhleto období přibližně, jo, samozřejmě. Ale to nejstarší období je velice krátce popsáno. Představte si, že jste tvůrce náboženského díla. Jakou výhodu spatřujete v takovýhle vzdálené minulosti? Že mi nikdo nemůže dokázat, aha, že to tak ne. Tak, tak, přesně tak. To je přesně ono. Je tam obrovský prostor k dodávání příběhu. Jo, Noé. My víme o Noém, on žil 1000 let. Údajně kázal 900 let. Jo, a máme o tom dva, tři řádky. No, to když je nějaký marketingový počin, když si představíte nějaký americký vydavatelství, no tak to je obrovský množství, to můžete napsat 100 knih z jeho života. Jo, jakoby, z hlediska tedy náboženství. Stejně tak tyhle ty postavy, tam máte spoustu postav. Enoch, jsme o něm říkali, že jo, skoro nic tam není, no tak to si můžete taky cokoliv vymyslet. A druhá věc, kdybyste nebyli ti, kdo si chtějí vymýšlet, ale chtěli hledat pravdu, tak co byste museli dělat, kdybyste chtěli vědět něco o tomto období? Kde bychom museli hledat a čerpat? Říši, které v té době by byly. Aha. Egypt. Aha. To je velice správná odpověď. Starověká Mezopotámie, přesně tak. Přesně tak. Tam bychom mohli hledat. Ale kde bychom tam hledali? Buď v jejich historii, ale to je světská historie, ale hlavně v jejich náboženství. Jo. To je v podstatě něco, co je úskalí biblické vědy. Jak zapracovat ty nejstarší příběhy, které máme hlavně z těch civilizací. Mezopotámský příběhy, faraonský, egyptský příběhy. Jak to zapasovat tady do toho období, o kterém tady skoro nic není. Jo. Jak to dát do souladu. No a pak samozřejmě další možnost jsou apokryfy. Jsem myslel, že bude takové jako vlastně snadnější. Apokryfy neboli knihy, které se nedostaly do Bible. Těch máme obrovské množství. Obrovské množství, opět, protože kdekoliv, kdykoliv se mohly objevit příběhy Adamův život, Adamovo tohle, Noého tohle. Proto spousta těch děl má i název pseudepigrafa. Údajně napsaný někým jiným. Jo, že někdo napsal knihu a napsal, že ji napsal Noé. Jo, kdo mu to dokáže? Samozřejmě.
Mohamed samozřejmě nějaké zdroje příběhů o Hudovi měl. On si ho nevymyslel. Je to jedna z těch postav, u které většinu informací jeho posluchači už znali. Z arabských příběhů a tak dále. Pamatujeme si, kdo vyprávěl tyhle ty příběhy? Kdo byl v předislámské době tím, kdo byl místo kněze? Že? Normálně je to kněz, kdo vykládá ty věci z náboženství. Ale ti tady arabští bohané měli sice kněze na ty svoje oběti a uctívání, ale kdo vyprávěl jejich příběhy? Mytologii. Šeherezáda. No. Stojinak je velice zajímavě spojen příběh. Nedávno jsem to četl. Mám pocit, že Mohamed právě o této královně docela něco věděl. Ona nejspíš žila, byla velice moudrá. Byla to žena, která se postavila na boží stranu a bojovala proti maskulinnímu tehdejšímu patriarchálnímu světu. Byla velice brutálně poražena. Byla taková ženská mučenice. A je spojená právě s islámským městem Palmyra. Jak víme, islámský stát, jak to tam okupuje ničí. To se teď ve zprávách Palmyra, že? Přesně tak. Takže to je také z hlediska islámské mytologie významné město. Ale ne, byli to samozřejmě básníci. Nesmíme zapomenout, básníci v arabském světě nejsou to stejní, co u nás básníci. No, přímo. Jejich básníci byli opravdu ti, kdo prezentovali tehdejší náboženské příběhy. Vyprávěli je, měli inspiraci, někdy je navštěvovali džinové, no, všelijaké takové věci. Oni byli i kdo? To už je trošku bližší našemu západnímu pojetí. Jakou ještě roli může mít básník na západě, pokud jenom nechce dělat básničky? Jako tady zase moc náboženství vzniklých na básnicích není, řekněme. No, ale co dělají básníci u nás na západě? My jsme takový víc rozumáři. Do čeho se fušil? Kulturu. Ne? Kulturu? A když odečteme to umění, čeho se můžou dotýkat ještě? Kde velice často umělci do toho... Jakých morálních pravidel? Morálních pravidel by mohli, ale většinou básníci jsou ty, kdo morálku uvolňují právě. Na západě tedy, v modernější době. Ale do čeho se strefují rádi? Co kritizují? Podměry... Ve společnosti, ale hlavně, protože že, aby kázali běžným lidem, tu to nemáš dělat, to oni moc nedělají to. Zase neměli by že, od nich penízky do klobouku. Ale můžou kritizovat koho? Toho, kde je nejvyšší. Buď nejvyššího, to také často, Boha samozřejmě, to byla také vlna. Ale samozřejmě vládu. Jo. Básně proti vladařům, proti jo, prostě poměrům, to už známe už i ze středověké literatury tady už. Občas takový útoky. A jestli si pamatujete básníci, byli hlavní protivníci z toho arabského tábora v Medíně proti Mohamedovi. To byli hlavní političtí odpůrci, kteří prezentovali ty názory. Takže stoupili si, no. Až do dneška vlastně. Tak, dá se říct. Hlavně za komunistů, že jo? Tak no, přesně. Přesně. Hlavní nositelé vlastně opozice vůči komunistické Přesně straně. Tak, přesně tak. Jo. To je, tady to vidíte, to je velice společný rys. A v té Mohamedově době to bylo spojené. Oni byli i náboženští a i političtí. Jo. Proto on nechal několik z nich asasinovat. Jo, je to takhle. Zavraždit, jo. On na ně spáchal atentáty. Bylo tam hned několik, jo, po Badru těch básníků, kteří prostě ho kritizovali veřejně, no a hned mrtvý. Takže takovou roli měli básníci. Básníci byli ti, kdo vyprávili příběhy o Hudovi. Pohodě. Proto, když to vezmete, vzpomínáte si, jaký bylo jedno z hlavních obvinění proti Mohamedovi? Že je posedlý džiny, jo, že je prostě blázen, a nebo že je... nebo že je právě tím básníkem. Pamatujete si? On je jenom básník. On je jenom z těch dalších básníků. Jo. Takhle oni samozřejmě chtěli prezentovat, protože je jednodušší... A ono to v podstatě tak bylo. Když se podíváte na začátku, tak to, co máme dělat, to je opravdu to, co dělali básníci. Píše krátké, veršované, úderné básně s apokalyptickým přesahem, náboženskýma ozvěnama, občas sociálně politická kritika. To je přesně ono.
Čím víc předpovídá, tím více podobá těm, kteří jsou posedlí džiny, protože ti mají přece ty tajné informace o budoucnosti. Jo. I když i básníci dost často něco jako takhle prorokovali. Tak. Takže Mohamed, aby jsme se představili tady tu látku, kterou on měl, měl docela těžký úkol. On na jednu stranu od těch básníků, tuhle ty skupiny a celé té tradice lidí, to je předarabské pohanské Arábie, předislámské pohanské Arábie, on od nich bral. Ale druhou rukou on to musel přetočit tak, aby mohl popřít je a zároveň ne to, co si od nich bere. On si vzal jejich příběhy, ale potřeboval je přetvořit. My už dneska nevíme, jaký byl původní příběh o Hůdovi. Je velice pravděpodobné, že v tom prostředí pohanské Arábie to nebyl příběh o monoteismu. Jo. To by si těžko vyprávili. To, jestli to původně takový příběh byl, to už je zase druhá věc. No, nevíme, jak to ty básnici překroutili. Ale tak, jak to Mohamed vzal, tak to určitě nebylo tak, jak to čteme dneska v Koránu. Byl to příběh o někom povolaném od Boha nebo Bohů spíš, kdo měl prorokovat zkázu nějaké civilizace. V Mohamedově případě to samozřejmě souvisí s morálkou. Jo, to je základ. A na to on staví druhou kritiku. Kvůli čemu vždycky skončili podle Mohameda civilizace. A minule jsme to na to narazili s tím Noem. V Biblii je Noého potopa popsaná jako, protože svět byl zkažený a všichni byli zlí a násilní a zabíjeli se a nenáviděli se. Proč byli podle islámské teologie? Protože nevěřili. Protože nevěřili, no v koho nevěřili? Aláha. A v koho věřili? V Jagúta a Vause a kdo ví co, tamhle je tam milion těch jmen, který možná si stejně vymyslel. Tak, takže najednou lidé, postavy těch básníků, Hůd, který byl hrdinou pohanských Arabů, se najednou stal hlasatelem monoteismu. Jo. Velice přísného monoteismu. V tom původním kontextu to tak nejspíš nebylo. My uvidíme u těchto proroků, že základ jejich učení byl sociální. Co kritizují sociální proroci vždycky, v celé Bibli? Ti praví proroci, kteří máme jejich slova. Co můžou kritizovat sociálně? To, že obchodníci odírají svoje zákazníky, že křivě měří, že váží s poškozenýma váhama schválně, aby navážili jakoby míň, to je velice časté v Koránu, že nechávají umírat vdovy a sirotky, že je obírají, že prostě přepadávají na cestách, to je taky zmíněné tady v Koránu, že jo, víme. A co pak Mohamed s tím udělal. To jsou všechno takové věci, které bychom mohli zařadit i do moderního světa. Dnešní moderní civilizace, když někdo kritizuje, jak to tady chodí, jak každý, jak každému prostě jde mu hlavně o peníze a tak dál. To je to, co je původní základ. Jo. To bylo nejspíš společné jak pro předislámského Huda a Sáliha a další, tak pro arabského nebo islámského. Rozdíl byl v tom, že Mohamed k tomu přidal ty výkřiky monoteismu. Nevíme, co tam bylo původně, jestli tam původně místo toho něco bylo. Víme, jak by to přibližně vypadalo, kdyby to bylo v politeistické verzi. Čím by se provinili ti lidé? Třeba by naštvali nějaké božstvo. Pamatujeme si příběh o Troje. Nevybral si tamty, vybral si tuto, jo, nebo někdo se s někým vyspal a tamte na to žárlil, jo, nebo někdo si dovolil něco vyrobit a tamtomu se to nelíbilo. Takový všelijaký lidský malicherný spory. Uctívali tohohle boha víc než jinýho a ten se naštval. Jo. Takovýmhle způsobem přibližně by tam byl dodán ten pohanský doplněk. A takhle to nacházíme taky v příbězích Mezopotámie. Jo, já furt mluvím o té starověké Mezopotámii, ale ona je velice důležitá, protože z ní čerpá zase ta Arábie. Jo. To najdeme akorát v přetvořený podobě. A Mezopotámii to najdeme často. Jo. Když prostě tuto město bojovali s Tutím, tak tam máme příběh, jak Ištar nebo Inanna bojuje s nějakým pohořím. Jo, prostě pohoří bojuje. Jo, nebo někdo pluje a nechtěně utrhne kus peří z křídel nějakého boha a ten se naštve. A jeho bratr se pak mstí. A, jo, všechny takové jako prostě, řekněme, rodinný hádky mezi bohama a lidma. Tak.